Mám už šestého partu kampaní za Visigoty ve hře Total War Attila. Tak a tu kampaň hrajeme samozřejmě na Legendary, jo. No, minule jsme dobili tady Salonu, která teď patří dáči. Takže jsme osvobodili národ, stal se naším vojenským spojencem, ale chci vidět, jak dlouho vydrží, asi moc ne. No dobře, ze začátku jim teda tady dáme nějaký schopnosti našim generálům. Teda aspoň tomuhle. Dobře, jelen. Míra únavy, to se hodí, co? Jo, autorita, ty potřebuješ dův typu autoritu. A dám ti teď soudržnost, no třeba. A ještě armáda, jo. Tak to bylo. Výborně. Imunní vůči úbytku sněhu. Nevím, jestli tyhle jsou imunní. Ne, ještě ne. Ale zanedlouho už budou. Takže jo, my pokračujeme dál. Tady nemáme ani ztráty, takže s touhle armádou se posuneme trochu dál. A tady dáme Force March. A jedem. Teda jdem. Posouváme se. Stačí říct. A jak vidím, zdáčí to nevypadá úplně dobře. Nemáš skoro žádnou armádu. Když už, no tak asi by se tady neby ubránila východ římský říši. Dobře, já dám asi příští tah. Ještě se kouknu na diplomaci, nemusíme. Ještě sňatek, koho musíme oženit. Jo, už vlastně nikoho, to tam ten potřeboval oženit, že jo. Dobře. Dobře. Konec tahu. Jedem dál. No nicméně bych chtěl... Tak ještě ne. Já to mám seru zatím ještě. Nechci válčit s hunama. Ještě takovou chvilku, no. Ještě vydržíme. Ale co jsem chtěl říct, pro mé současné fanoušky, já natáčím tak často. Bohužel nemám k tomu podmínky, když to řeknu, jo. Ale vždycky, když mám snaž čas, tak se budu snažit, jo, a co nejvíc toho natočit, jak ze všech současných sérií, teda zatím bude probíhat tato kampaň, a ta kampaň, jak jsem nedávno rozehrál v Civilizaci, 5. No, a každý den, kdy budu mít prostě volnější, tak budu natáčet, kde na to budu mít podmínky. A kdy naopak nebudu mít podmínky na natáčení, ale budu mít podmínky, hele ještě ne, počkej, ale budu mít podmínky k uploadu, tak budu uploadovat. Jo, já to říkal, no, to je škoda. To je škoda. No a tady to je spíš problém. Hej, vidíme, už tu má západořímská říše armády. Takže už to nebude tak easy, no. Toto je... Ne, to není loď z toho. Tady je nás ledovník, jo. Tak, ještě přemýšlím o tom natáčení, jsem teda řekl. Jinak, v dohlednější době, dejme tomu cca, já nevím, 2 měsíců, neplánuju nové série, ale chtěl bych tak, aby za týden byly vydány minimálně 2 videa. Jo, to doufám, že budou. Za týden. Každý týden prostě 2 videa. Jo. Takže v tom víceméně můžete doufat, ale... Nedoufejte, že třeba bude každý den, to rozhodně ne. Tak dobře, já se akrát kouknu, já vůbec nevím, v kolik jsem začal natáčet, abych zase přešvihl až moc těch půl hodiny. Ale tak když to přešvihnu o 5 minut, moc mi to nevadí. Ale kdyby to bylo třeba už o 40, tak už by mi to vadilo, no. Takže průměrně... No, nějak to podhadnu. Nevadí, když je to kratší díl, ale vadí mi, když by byl delší, protože pak se to logický díl uploaduje. No dobře, máme na vybranou. Fuj. Jako...
Já potřebuju dál, ale... je pravda, že jít proti této armádě... tak se aspoň trochu posunem z tohle. Co je? Jo, ale dobrý, no. Máme dost potravin, takže to nějak nemusíme hlídat. Máme 17, tohle vojsko má taky 17, jich má 14. Tady máme dělo, tady taky. Škoda, že jejich sídlo není opevnění, bylo by to malinko lehčí. Každopádně by to byla zajímavá bitva. Já si spíš pokusím ale vyhnat ven. Proč to mám 3 armády? No, loďstvo, posádkové, jo, tyhle. Dobře, tak s touhle armádou bychom zatím asi neporazili. Bychom museli mít tak trochu víc štěstí. Ale když se k ním přidá tato... jako, kdybych to hrál na normální obtížnost, až si bych to dal. Teď nevím. A zkusím obklíčení. A... šoldnéři žádný. Já si počkám, jestli vyjdou. A jestli nevyjdou, tak... na ně seru. Jo. O, my stejně nemůžeme najmout nějaký lepší jednotky. Že bych se i tak na to vykašlal jako. O, tak jako... já jsem najmu třeba... we need good fighters. Kdybychom náhodou potřebovali. Come, fight for us, lads. Může se jako hodit vždycky, ne? Tak jo. Pojďte. To battle! Já nevím, jestli si mám počkat, nebo jestli mám útočit. Oboje má výhody a nevýhody, že? Já si počkám. Chvilku. Co máme za technologie? Jo. -2. Dobře. Tak jo, konec tahu. No, jako už ta kampaň není tak easy jako ze začátku. To je jasné. Ještě je problém, že to je těžší, když to hrajete na to Legendary. Takže nejde čas, v uvozovkách nejde čas vrátit zpátky. Makedonie je taky celkem v prdeli, jak teď vidím. Možná jsem měl zaútočit dřív. Dobře, radši se stáhněte, ty vole. No, ty taky ustup. No tak na tohle určitě teď nezaútočí, na to... druhýho asi jo. A teď jsme v hajzlu. Já to dám na bitevním poli. Takovouhle bitvu na Legendary jsem opravdu nikdy nevyhrál. Opravdu nevím, jestli vyhrál, to asi prohrou.
Taky, jako ono nevadí, jestli prohrajem, ale jako celkem rychle bychom ukončili tuto kampaň. A co jsem předtím říkal ještě? Že bych, že nebudu začínat novou kampaň a najednou dvě velké armády. Ho, jsem v piči. To je pravda, no. To je pravda. A tak to je úplně v řitě, protože nyní nemůžeme používat své ohnivé ty vymoženosti. Jedinou takovou malou výhodičku, kterou máme, nebo spíš výhody, že jo, nebudu se změkčovat, je to, že jsme asi výš postaveni. Ale to je asi tak všechno, no. Pak už počítejte jenom s nevýhodama. No, na druhou stranu. I kdyby jsme tu bitvu posrali, i kdyby nám padl náš král, i kdyby, já nevím, co se stalo, ale prostě jsem něco posral. Tak prostě, mám ještě tu jednu armádu, jo. A na druhou stranu, řekněme si na rovinu, k čemu je v nějaký hře kampaň, když je prostě nudná, když furt prostě vítězíte, jo, jako chápete, jo, prostě, furt vítězit, to je, já nevím, já se koukám na youtubery a ty, kteří furt vítězejí třeba jako Legend of Total War, tak už je to pak nuda se na to koukat, jak všechny drtějí, jo. To jako neříkám, že bych chtěl prohrávat, to ani náhodou, ale jen říkám, že není dobré pořád vítězit. Asi tak nějak bych to řekl. Dobře. Warriors of Germania. Deadly missiles ready. Nobles. Samozřejmě je tato bitva důležitá, ale i kdyby jsme ji prohráli, není to konec kampaně. To musím zmínit. Jo, co já teď udělám je to, že já vám radši vypnu ty, abyste fajrovali jak chcete. Jako pálili, že jo, fajrovali, to je teď. Devení řečinu, ale. Jako, no tady jako můžu použít oheň. A jo, tak já to zkusím, jestli schválně bude hořet. Třeba v Roumu to nešlo, to je zajímavý. To je starší hra, no. No, jak vidím, tak zatím nějak s tou kavalerii teda jako nepospíchají. Tak. I taky ne. Taky důležité je zmínit. Velmi důležité je zmínit. Jasně, kašlete na to. Oh, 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 oh. Ani jedno. Schválně někde, jo, ten je někde úplně vzadu, je generál. No výborně. Musíme se ho teda sejmout. No, dá se říct, že i kdyby jsme tuhle bitvu prohráli, tak má to pár výhod. Za prvý odlákáme jejich pozornost chvilku a za druhý utrpí nějaký ztráty. Jo, prostě každou porážku obracejte v takový tak trochu úspěch, že jo? Vyplatí se to. Hej kámo, ale jako můžeš pálit, ale
ale zase ne do našich, jo. Tak pojďte. A do hajzlu jako. No tak to je v prdeli, no, co říct. Jasně, ale můžete pálit třeba sem, ne? Tak to chci vidět, jestli na ně nakonec půjdou, nebo ne. Hej, já ti něco poradím. Pál do toho generála. Tak tam nepalte! Ježiš. Pojďte do tohohle. Toho je hlavního generála, ne? Oni jsou snad úplně blbí, ta kavalérie, ne? Jako, promiňte. Ale toto mi fakt vysvětlete. Tak, ty pojď sem. Věř mi nebo ne, ale potřebuju tě tu. Jsem nechtěl vás. Vypalte do toho generála. Dobře, vy to hlídejte zatím tady, budu vás tu potřebovat. Je nějak udržujte, no. Tak výtečně. A oni tu mají nějaký válečníky na velbloudech, no. Tak, pojďte sem. Tak co, můžeš něco? No, teď se mi to nějak tak trochu kouslo. Dobře, no. Dobrý, aspoň mají nějaký ztráty, doufám. Tak, hezky. A teď vy? Co tady čumíte? Tak, do nich. Tady je jich víc, my potřebujeme sejmout. Tak. Teď se předveďte. Ale počkat, jednu z vás budu potřebovat. Vy totiž najdete do těch kohort. Ne, a vy... Tak jasně, že prchaj. No to nemůžu. He, vy už radši jděte, jo. Dobře, hele, ne, vy zatím neplejtvejte, vy tu zůstaňte. Tak, ty se zkus chytit, ty poraž ty koně. Ty poražte ty to. No, zatím... Mohl jsem to ubránit líp, no. To je pravda.
Ale na druhou stranu jsem rád, že už mě nezlomili teď. No výjimečně. To je taky důležitá hláška teď. Přátelský generál je mrtev, jako... Taky potřebujeme každou takovouhle podporu. Tak jo, ale... Jak se rozdělíme, ne? A vy pojďte třeba sem pomoct. No hele, vy zatím... Přestaňte pálit. Jo. OK, OK, já je sem... Valí se na nás teda obrovská armáda. Takže vy to puste. Zdrhejte sem třeba. Už jste nám celkem jako k ničemu, no. Ale to, že se vzdáváme, to jsem neřekl. To jsem fakt neřekl. Otevřeme tady toto. Máme tu takovou... Něco jako zeď to nazvu. Ne, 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 hele, vy ještě ne, vy ještě budete trochu vzádějíc, ale vy... A kvitu. Dobrý, ale... Je po jejich jednom generálovi, no. Tak, pojďte. Nám koně můžou fakt pomoct. Tak jo, a zdrhejte, zdrhejte. To, jo, dobrý. Jedna hrozba zažehnána. Je výtečný, že nám zbylo ještě pár koní, vůbec jako... A dobrý, ty už taky jdou. Super, zdrhejte, zdrhejte. No, ty bysme... Tak jo, a můžete pálit. Ucí. No, to taky bude dobrý. Hele, kašlete na to. Pojďte sem. Tak já kašlete. No, pojďte sem, kucí. Nevíte, co chci udělat, jako? Víte, co tě myslím? Prostě chci nahnat. Dobrý. Kucí. Já jsem tady. Pojďte. No, tohle to jsou šikulové, jako. Ne, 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 to nechci, to nechci. Já chci pouze tu... Tohle skupinu. A výborně! No skvělý. Ježiši, tři, to už nechce mlač. Tyhle zabijte. Je neuvěřitelný, že v úzovkách ta nejhorší taktika zvítězí. Jo, prostě já jenom poskládal víceméně ty jednotky do sebe, ne? Nebo jako... No možná teď měl něco strašného, jako co nejde pochopit, ale... Prostě jsem postavil řadu těch gotských vránců, a ne, že bych je zadal za to šermíře, ale já jsem je dal do nich, víceméně.
Dá se to tak říct. Nevím teda, jestli vyhraju, nevím, ale jakože by jsem viděl další armádu, tak to taky ne. To teda nevidím jako. Takže možná se schyluje k mý neuvěřitelný výhře jako. Ale to by bylo fakt super jako. No výtečně. No, tak ty třeba zabijte mě, je to jedno, že jo. Už je dodělejte kusí. Kde jsou ty? Jak jsem je poslal? Ještě! Když ne, na to kašlete. Tak jo, no. Dobře. Mám tu takový problém, ještě tu bitvu nemám prostě vyhranou, jo. Takže nechci ještě jásat. Protože se může ještě stát úplně cokoliv. To si opravdu prdel nedělám. Tak do nich. Akorát vy třeba pojďte z nich. No to nemá cenu. Tu! Všim na pomoc. Ne. Do nich. Aby si zachránili holý život. Už mi je jedno, pokud je porazíte ty druhý. Že by? Já tomu nevěřím. Viděli jste ten ukazatel před bitvou? A nevím proč, já se toho vždycky zastraším, ale teď jsem rád. A opravdu jsem rád, že jsem tu bitvu nedal rozhodnout automaticky. Pak by jsem prohrál. Ale jak vidíte, nemá cenu se vzdávat. No pokud to teda není fakt jednoznačný, jo, ale to byl fakt ukázkový příklad. Ani na nejtěžší obtížnost prostě nemá to cenu. Dobře. No já si myslím, že už to bylo dost, ne? Z téhle bitvy. Jaký těsný vítězství. Ko. Ale udělal jsem fakt dobrý technický tah, že jsem se rozdělil. To mi fakt pomohlo, jako. To určitě. Dobře. Přišly víceméně o dvě armády. Tak jo, co s nimi? Dát se přidat. Povraždit. Jo, aha, oni byli z toho, to posádkový blízko bylo z toho virům sídla. Z toho vira, nebo jak to mám říct, no. A tohle armáda ustupuje, jo. No, tak ono je to stejně jedno, protože nemá skoro žádný jednotky. Tak jo.
proč do prdele? Jdou do války. Oni jen tak vyhlásí válku vandalům. To odmítám, protože... Byli ve službě, no, tak si přečteme potom, ale... Proč sakra? Vyhlašuje válku. Tady vandalům. Jo, úplně bezdůvodně. Má tady třeba Řím, který může dobývat. Ne, on musí být vandalům prostě. To je jasný, to bych byl hned zničen, jo. Ale... záležitosti jako výzkum, frakci, doplňování vojska a tak... Lukový další. Si už necháme ale na příští díl. Takže... to by bylo všechno pro... Šestého partu. Uvidíme se u sedmého. Takže zatím čau.